Wenig. Málo. Wenig. Málo. Tady je dvojka. Tohle je děti číslo dvě. Wenig. Málo. Wenig. Málo. Tři. Wenig. Málo. Wenig. Málo. Tohle je číslo čtyři. Wenig. Málo. Wenig. Málo. Pět. Wenig. Málo. Wenig. Málo. Tam je. A jo, tady je číslo šest. Wenig. Málo. Wenig. Málo. Sedm. Wenig. Málo. Wenig. Málo. Tady je číslo osm. Wenig. Málo. Wenig. Málo. Já nevím už. Ne, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Wenig. Málo. Wenig. Málo. Wenig. Málo. Wenig. Málo. Cože? Kuře, zbláznil jste se. Vy se na mě zlobíte? Jak vás mohli vzít k policii? Teď máte 11 prstů. Wenig. Málo. Wenig. Málo. To ještě ne, to je zaplať pánbůh, že ne. Je 12. Wenig. Málo. Wenig. Málo. 13. Viel. Hodně. Viel. Hodně.